Fenoménem dnešní doby je nakupování na internetu. Na internetu se dá dnes koupit úplně všechno. Oblečení, potraviny, kosmetika. Ale Terko, věděla jsi, že na internetu se dají koupit i okna nebo dveře? Ne, a nikdy jsem to neskusila, ale tuším, že se o tom dneska víc dozvím, když se na to ptáš. Nejenom pro tebe, ale také pro naše diváky mám jasný důkaz, se kterým přichází slečna Andrea Pelikánová. Hezký dobrý den. Dobrý den. Která je vedoucím e-shopu Skladová okna.cz. Tak prosím, jak je to s tím internetovým nakupováním? Máte pravdu, nakupovat přes internet je jednoduché a moderní. V dnešní uspěchané době je vlastně tou největší výhodou i to vlastně, že my máme největší rychlost dodání. Pro zákazníky máme skladem více než 1000 kusů oken a dveří. Zákazník si jednoduše vlastně objedná na našich internetových stránkách na adrese www.skladová-okna.cz. Jednoduše si okna nebo dveře vloží do košíku a my mu je do 3 dnů dodáme. Zákazníci mi jistě dají za pravdu, že vlastně dříve, když objednávali okna tradičním způsobem, na okna čekali několik týdnů nebo i měsíců. Mě zaujalo to číslo, vy jste řekla 1000 kusů oken skladem. To je velké množství, ale stane se někdy, že si zákazník přesto nevybere? Pokud by si zákazník nevybral z naší aktuální nabídky skladových oken, tak máme na našich internetových stránkách skladová okna.cz konfigurátor, kde si zákazník může vlastně vytvořit na míru přímo své vysněné okno nebo dveře. My mu je do 3 týdnů dodáme. Pokud by si zákazník nevěděl vlastně rady s objednávkou, tak naše operátorky jsou na telefonu k dispozici každý všední den. Každý stavitel počítá doslova a do písmene každou korunu. Když budu okna a dveře nakupovat u vás, ušetřím? Tak když jsme náš e-shop připravovali, tak jsme se vlastně zaměřili hlavně na to, abychom zákazníkovi mohli dodat kvalitní výrobek za tu nejnižší cenu, což si myslím, že jsme i dosáhli. Pokud si zákazník objedná vlastně okna nebo dveře přes naše stránky, tak ušetří v průměru až 50% oproti běžnému řešení na klíč. Teď přemýšlím, kolik tak můžou stát okna na rodinný dům. Záleží podle velikosti, ale pojďme se pohybovat u částky třeba 80 000 korun. Takže to vydělíme 2, 50%, to znamená 40 000 ušetříme. No to už je pěkná dovolená rodina. No, to je Řecko s plnou penzí. Tak takhle jsem nad tím teda ještě nepřemýšlela, ale máte pravdu, za 40 000 korun už je krásná dovolená nebo nějaké další vybavení do domácnosti. A co jste nám sem dnes přivezla? Tak dnes tu pro vás mám plastové okno ve zlatém dubu, které je vlastně standardně dodávané jako otvíravo-sklopné, jako naše každé okno. Navíc má značkové kování německé Winghaus a je doplněno vlastně izolačními dvojskly. Kdyby zákazník vlastně si chtěl připlatit za izolační trojsklo, samozřejmě může, ale to spíše doporučujeme do novostavby nebo do domu, kde je plánované větší a kvalitnější zateplení. Okno má žaluzie a má i síťku proti hmyzu. I tyto doplňky lze objednat na vašem e-shopu? Ano, vlastně dodáme jak okno, můžeme dodat i s parapety vnitřními, venkovními, ze sítí i z žaluzí, která je vlastně ovládaná řetízkem, je celostínící vlastně. A teď dovolte čistě pragmatickou otázku. Máme tady vaši rekvizitu, vaše okno. Kolik by tohle včetně sítě a žaluzie stálo? Tak tohle okno, jak tu vidíme, tak by stálo okolo 2000. Kdyby bylo v bílé barvě, tak by tam byla cena o nějakých 40% nižší. Zatím to zní hodně jednoduše. Objednám si okno svých snů, do 3 dnů mi přijde domů, ale co potom? Tak na našich internetových stránkách máme připravené návody jak na zaměření okna, tak i na samotnou montáž. Návody jsou psané pro běžného člověka, i pro ty, který okna ještě nemontoval, je to velmi jednoduché. Počkejte, jednoduché. Tak mě napadá, zvládla byste to okno namontovat třeba i vy? Tak naše společnost si stojí za tím, co říká, proto i já jsem si vyzkoušela samotnou montáž okna, když je to teda práce spíše pro chlapy, ale nebylo to nic tak složitého. Podobnou zkušeností si museli projít i naše všechny operátorky, aby zákazníkovi mohli případně poradit s montáží oken. Teda nikdy bych si nemyslela, že bych dokázala zvládnout namontovat okna, ale Andrea je dost přesvědčivá a povzbudila mě. Ale já mám na vás stejně ještě jednu zvídavou otázku. Představte si běžné okno. Kolik, dejme tomu, u vás stojí? Jednokřídlé otvíravo-sklopné okno o rozměru 500x650 mm zákazník u nás pořídí za 1395 korun. Balkonové dveře o rozměru 700x2080 za 2893 korun a vchodové dveře 880x2080 mm za 5839 korun. Moc děkujeme za návštěvu a za ten příslib té jednoduché montáže oken a skvělé ceny. Mějte se hezky, Já nashledanou. taky děkuji, nashledanou.